Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama mladého muže, který se ocitá na rozcestí života. Komedii o partě venkovských dělníků ve velkoměstě. Nebo dramatický příběh mladíka, který musel dozrát v muže. Směry života, Světáci nebo Dvere do Korána. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.